Takže vás vítám do živé a dneska tady máme aktualizace. Já se strašně moc omlouvám, že aktualizace nebyly, každopádně furt mi není ještě nějak tak dobře. Občas prostě si musím, třeba ve středu mi bylo fakt špatně a potřebovala jsem se lehnout. A včera upřímně se mi vůbec nic nechtělo, nějak jsem neměla náladu úplně nějak. Až streamování mi to zachránilo, takže se moc omlouvám. Nicméně teď to takhle dotáčím, takže budu ráda, když se na to podíváte, když se na to díváte, jsem moc ráda. A chápu, že když tak vás to tolik nebaví, že už jste to viděli někde jinde, ale chci si to natočit, aby to tam nechybělo, takže tak. Natku tady ještě zastavím a já jsem si pro vás udělala Instagram, protože jste si dost o to psali. Nevím, jak tam budu aktivní a tak dále, nicméně je, takže budu moc ráda, když se mě tam přidáte. Máte to tady na obrazovce, popřípadě v popisku videa, takže když mě tam budete sledovat, tak budu moc ráda, můžeme pokračovat. Máme tady nějaký nový shop, ale mně připadá, že ty věci jsou stejný jako z minulého roku, nebo se mi to plete? Tohle si pamatuju, to tady bylo rozhodně. Takovýhle svetřík si teda moc nepamatuju. Akorát já na tyhle věci nejsem, takže já si to nekupuju, ale neříkám, že je to špatný. Tohle mi třeba připomíná strašně z Alenky, kterou jsme streamovali. Taky ten creepy style, jakože ono je to roztomilý, ale když se nad tím zavisíte jako Natka, tak je to prostě creepy. To... Okej, moje logika prostě tak to nefunguje. Tak, další aktualizace proběhla v tom, že je nově udělaná takhle mapa. Zcela upřímně mě se to asi nelíbí. Ty ikony... Nevím, jestli to všechno. Oranžový blablabla. Přepravníky, autobusy, zastávky, místa, kde stojí traktory, šampionáty, poštovní schránky, veterináře, trenéry, koní, místa, kde můžete koní změnit hřívu, místa, kde můžete koupit klub. Ok, to všechno je teda vidět na té mapě, ale jak vidíte, je to všechno prostě tak strašně namačkaný a ty ikony jsou tak strašně velký, že na té velké mapě si toho prostě ani na té malé, když se to nepřiblížíte. Když se to přiblížíte, tak je to prostě takový, já nevím, je to úplně udělaný takhle zmateně. Jako je hezký, že to chtěli vyznačit, ale je to u sebe tak strašně nahňácený, že tady třeba ani nevím, co tam jako je, takže na co ty ikony jsou. Tohle je můj celý upřímný názor, můžete si říkat, že jsem nevděčná a tak dále, ale za mě tohle je můj názor, protože je to prostě na tři věci. Ty ikony jsou k tomu, abyste se na ně podívali a věděli jste, co tam je, že tady prostě je takový myšmaš, že prostě nevím, co tam je. Takže je to takový strašně divně vymyšlený. No nicméně byly přidaný koně, takže se na ně určitě budeme podívat. A měly by to být 4 zbarvení, tady píšou, tak uvidíme. Oh, ok, tak tohle zbarvení se mi mega líbí. Tohle vypadá sakra dobře. Show me. Tak tenhle se mi fakt megasticky líbí, ten je takový roztomilej, má takový zvláštní barvičky. Taky kukuč. Jo, to se mi líbí. Tohle je moc zajímavý zbarvení. Je tady obejdu stromek. Velmi chytrý člověk, tak. Ty krásko, tak jakože je tady trošičku podobnej na Sesko, ale až takhle, že tady ty zbarvy a tak. Brato se mi určitě se mi to mega líbí. Přemýšlím, jestli teď jako si ho nekoupit. Chceme si ho koupit? Nechceme? Já se strašně omlouvám, ale tady to video bude asi hodně, hodně přestříhaný, protože tady kašlu docela dost a nepříjemně. Tak vás tím nechci obtěžovat. Takže se když tak nadivte, že je to tak nastříhaný, ale je to tak lepší. Tak to máme to první zbarvení. Nevím, kde teda, v nějakém místě možná budou 2 naraz, netuším. Jestli jsme tady nějak nepřeběhli nebo něco. To není ten novej, ne, podle mě. To je Traken, no, to je něco jiného. Už blbnu. Tak jdeme jinam, mělo by to být Crest Village, tam půjdeme jako první. Pak ještě musíme skočit za Derekem do Silverglade a na Race. Tak. Crest Village, sem, tam je další. Možná tam budou 2 právě, uvidíme. Tak by to mělo být ještě v Dundlu, ten novej. Tak se tam půjdeme podívat určitě. Přímě ten kůň z Fort Pinty, tak ten se mi docela jako zarazil v hlavě. Dobrý, pojď. Zase jako jsem v hlavě. Oh, proč jsem si sem dala bot? Proběhnu a je pryč. Ok, třeba teď je to hezky vidět na té mapce, ale jakmile je tam toho víc a je to nahňácený, tak je takový na prd. No, kde vás máme, krasavci? Tedy ne, tebe ne, tebe ne. To je on? Oh, můj bože. Škoda, že nemá modrý oči. Kdyby měl modrý oči, tak je úplně ňuňatý. Ježíš Mario, ten je roztomilej. Ještě jak má tu šňůvku a má žlutý oči. Tak ten se mi fakt jakože hodně líbí. Jakože hodně. Och jo, tak tohle je fakt hezký, no. A tady koukám, že teda je taky jenom jeden, ale do Číči. Kámo, tady to je prostě... Co?
fakt jako se mi po dlouhé době líbí až takhle kůň ve sesku. Protože mě ty nový úplně nic moc neříkají a tak, ale tenhle ten je úplně, že oh my gosh, se na ně podívejte, prostě takovýhle zbarvení není podle mě ještě na sesku. Takže takhle to, oh my bože, nechceme utrácet, musíme šetřit, protože jsme šetřílci. Už ani nevím kolik, 2800, okej, okay, to vyšlo. Teoreticky chceme do Natko. Jo, nevím, ještě se rozmyslím, když tak pro nějaký video, určitě kupovačka, tak to já nesmím zastínit, že jo, to jako kupovačky jsou srandy, ty vás baví nejvíc. A ty teda do toho dandlu. Ty krásohle. No tak, dva koně, jo, dva nový koně a líbí se mi hned všechny zbarvení, jako za tím, co jsme viděli. Možná se tady někdo přepsal, kdo psal ty aktualizace, že jsou 4 zbarvení, nevím. Uvidíme, jestli tady budou 2, jinak teda nevím, kde jsou. Nebo se jsem něco nepřehlídla, to se klidně může stát. Ne, to není. Dobrý, trošku to udělalo bum. Pohodě. kde pak jste, učáci? Učáčík? Tady, jo, tady jsou ty dva nový. OK, tak to je teda ten hnědej. A ten upřímně mi přijde takový obyčejný prostě. Nějak mě oni nezaujal tím zbarvením a tak. Tak ti nic. Oh, ale ten šedivej má modrý oči. Oh, můj bože, každý kuň, kdo má modrý oči, tak je prostě krásný. Jo, ten se mi líbí, ale upřímně se mi asi nejvíc líbily ty dva, které jsme viděli poprvé. Protože ty vypadá megasticky dobře, oh můj bože, tady to počku. Tenhle je taky moc hezký, se mi taky moc líbí. Všechny teda stojí 750, jsou od 15. levelu, ten sport pint je zatím od prvního, pokud dobře vím. Ale to je taky, ježíš, to je tak sladký. OK, tak tady ty koně, jakože to je dobrý za mě, pozitivní názor na, mám na to určitě, jsou hezký. Nejsou taky přeplácený a tak, připadá mi, že to tam sedí do toho. Je to fajné, tak teď se budeme podívat za tím Derekem. Myslím si, že by to měly být, ale questy normálně z minulého roku. A to je takový to, že sbíráte od někud ty obálky, nebo jak to je. Co pak Dereku? Řekni mi, co máme dělat, tak. Dobrý, tak. Jsem si říkala, proč vždycky zapomenu si odkrýt takový to, že vidíte jakoby nad hlavama ty vykřičničky a tak. Je super, že se to dá vypnout, třeba když někdo natáčí příběhy nebo tak. Takže to je good, ale já na to vždycky zapomínám, nejsou pak vidět jména a tak. Takže je to takový na tři věci, tak nevím, jestli je to úplně stejně posazený, každý, jako každý rok, ale já jsem hlava dubová, takže na takovýhle věci fakt nemám paměť. Moje paměť, ne. My asi moc nejsme jako kamarádky, si myslím. Protože já jsem schopná zapomenout i... Já nevím, i kdy třeba jsem naposledy jedla, nebo... nebo co jsme dělali dneska ve škole, nebo... Že mám třeba někam jít. To je takový to nejhorší, když si to uvědomíte. Jako nikdy se mi nestal takový ten extrém, že bych si vzpomněla třeba 5 minut před tím, že jako, hej, já jsem někam měla jít, něco jsem měla udělat. Stalo se mi to 15 minut předtím, ok? Teď jsem si vzpomněla, vlastně nikdy se mi to nestalo, ale tyjo, teďkom před týdnem, nebo před dvoma týdnama, když jsme šli se spolužákama do kina, tak já jsem slíbila, že prostě 30 minut, on tady bude jakoby dřív ve městě a pak pojedeme do Prahy. No, a já jsem streamovala, trošku jsem jako zapomněla, že mám jít ven s ním. A trošku jsem prostě byla zapomněla. A naštěstí se nenaštval ani ne, ale počkej, já tak. Já jsem to ukončila samozřejmě ten stream a hned jsem šla za ním, jak mi napsal. Naštěstí napsal v hodnou chvíli, že fakt čekal jenom 5 minut, takže dobrý, ale jako v ten okamžik úplně to ve mně cuklo, protože nic takový dlouho až takhle extrém se mi prostě nikdy nestal, že bych na to úplně zapomněla, takže buďte hodný a pamatujte si, že něco slíbíte nějakým kamarádům, ok? Protože tohle je fakt masakr. Tak. A jasně, jdeme za nad Kosustřice, jdeme za panem Derekem, ne tady za staroušem, jasný? Tak, hodna. Tak jinak určitě jste si mohli všimnout, že jsem začala víc streamovat. Protože streamování mě určitě baví víc než natáčení. Nevím proč, ale prostě to tak je. A nějak mě to celkově víc zaujalo a tak. A mně se líbí, že i hned vidím vaše reakce, když něco řeknu nebo tak, tak je to fakt skvělý. To mě na tom asi baví, bych řekla. Jasně. Takže určitě si chodíte na stream. Když chodíte na stream pravidelně, tak já si potom pamatuju i vaše jména a tak. A je to super vás vždycky vidět opakovaně. Chápu, že někoho streamy pro někoho nejsou úplně streamy kod z nějakých her, který ani neznáte, protože většina mých fanoušků prostě je tady kvůli sesku.
Takže je to takový, že tam chodí hlavně lidi, třeba i noví, starší, a spousta teďka lidí tam přišlo nově takhle na ty streamy a je to určitě super. To máme rozdat, nicméně my se portneme takhle, trošku to hackneme. Takže tak, ohledně streamování. Teď jsme dotočili Mafii 2, já jsem k tomu dokoupila DLCčko, který bylo za 2 eurička ve slevě, tak jsem si řekla why not. To nevím, kdy natočíme, ale určitě bych se chtěla dostat nebo pokračovat opět v Batmanovi, který máme rozstreamovanýho. Myslím, že jsme ho streamovali asi 7 hodin dohromady a ta hra má 12, pokud se nepletu, takže určitě se do toho pustíme a chci to zastreamovat, protože ta hra vypadá dobře. A mám tam i další díly a pak se chci vrhnout na Bioshock, který jsme natáčeli, ale nedotočila jsem ho, takže si to můžeme vynahradit tímto, což je určitě super. Ale natáčení mě baví, říkám, nicméně v poslední době prostě mi nebylo dobře, korta nemoc. A ani teďkon to není nějak tak úplně v pohodě, jakože už ním líp, to rozhodně, občas kašlu. Ale občas prostě třeba v noci mě začíná hrozně bolet v krku nebo tak. A je to takový nepříjemný. Nicméně není to nic hrozného, to by nešlo přežít. Ale zase, než prostě jsem třeba taková unavená, než se dokopu k natáčení nebo tak, a Laru chci začít pořádně, než nějak to odfrknout ten díl. Takže proto jsem tam dala takhle na čas, takže se omlouvám, pokud někdo na to čeká, dostaneme se k tomu, nemusíte se bát. Tak, odezdáme mu ty lístky a přemýšlím, jestli chceme jít dělat ten race valentýnský, protože si myslím, že je úplně stejný jako z minulého roku. Takže nevím, jestli chceme, nechceme, uvidíme. Co nám dá tady ještě Derek? Steve? It was at this moment he knew. He fucked up. Ne! To se nestalo. Prosím, že mi neujela ruka a právě jsem nezaplatila trajekt co? A ještě na špatnou oblast. Prosím, že se to nestalo, notko. OK, již na správném místě. A za normální peníze, jo, než zase co? Já nevím, jestli jsem se přehlídla, nebo jsem to fakt překlikla. Jestli jo, tak jsem fakt trdlo. No nic, nevadí. Tak, co nám ještě řekneš, Dereku? Hej, dostaneme nějaký item. Hodiny, OK. Tu jsem nečekala, že bude na hodiny, nevadí. To je takový to stejný, co dostávám každý rok, ne, jestli se neplatu. Zkusíme se teda jednou zajet ten race těch stájí. Jestli to dvakrát určitě nebudu. Bač by to bylo zbytečný, ale můžeme se ho zajet teda jednou, až najdu správný port a zaplatíme ho správně. Tak a jsme tu z výletu a jdeme na to. Já už si ten race ani snad nepamatuju. No tak buďte mi kamarádi, hledáme kamarády, Brittany. Margaret? Ej, mám kámoše. Ahoj, Adriano. Moje nová kamarádko. Redeem code, ok. Jasný, to je ten kód, na který jsou. Pak jsou ještě na 200 starcoins, ten vám napíšu teďko na to. Našel ho někdo z mých adminů nejspíš, takže tak, já bych i nevím, jak to zjistila ani tak, ale prostě to tak je. Dobře, prostě hodně vezmeme race a pojedeme. Jestli se za to dostává nějaký body, já jsem měla za to, že se za to dostává nějaký srdíčko nebo něco takového. Asi si to pletu, no. A teď si fakt nejsem jistá, jestli ten race vypadá stejně, nebo je trošičku nějak rozdílný, asi možná nevím. To jako Beautyka docela frčí. Shoo Beauty. Si nepamatuju, že by běhla takhle rychle. Jako dlouho jsem na ní nejezdila, to je fakt, ježišok, jak tam zlítli. Chudáci jsme malem převálcovali. Pajíč, kámoško. O, kamarádka za náma nejede, jede, ale pomaličku. Come on. Kama fakt Beauty jezdí úplně nějak rychle. Nebuglo se to nějak, protože mě připadá, že jede fakt šíleně rychle úplně. Kurva proti tý za náma. To je strašně mega pomaličku. Proti takhle. Taký čudný. To já jsem ti žádný steroidy nedávala, to kámo, teď vypadá, že jí teď nějak něco dávám. Že ty jsi snědla nějaký zkažený jabka nebo tak něco, přiznej se Beauty. Ne, kecáš Beauty. Já to vím, já to prostě zvím, jo, zjistila jsem to, já mám totiž kamery, víš, u nás ve stáji, abys věděla. No jo. Jsi prozrazená holka.
Moc, moc. Ta krása je fakt úplně strašně daleko, mi připadá. Že by startovala pomalu, nebo... Mně to připadá strašně divný. Možná to je úplně normální, ale prostě jsem jenom tak nějak překvapená. Ty srdíčko jsou ale mega roztomilý, ale taky... Tyjo, teď to video bude tak strašně sestříhaný. Teďkon už ke konci ne, ale za začátku tam byly úplně mega fejly a divný zvuky a přeřeky a blablabla. Tak snad nic nezapomenu, protože já jsem na tohle fakt takový velký expert, že... Au, že to umím. Hui. Hui. Tadá. Jipijaj. Bum. Jsem moc ráda, že jsem narazila tady do toho plotu. Pojď. Pojď, holka. Utíkej. Ej. Tak, perfekto. Super. Udělala jsem s ní race. Můžu sebrat srdíčko. Jipij. A teď se pod ním můžu vzít quest. Dej mi víc, tohle nestačí, pojď. Ok, tak teď můžeme changeovat. To jsme potřebovali. Máme kamarády a máme srdíčka, co víc si přát. A za to si musím, můžete si za to vybírat oblečení nový, pokud se nepletu. Nebo nějaký, ježiš, tohle mám z minulého roku, ale... Come on, tohle bylo pěkně zlý. Tak, máme ještě srdíčko. Oh, to je nějaká ta... Hej, to roztomilý, to se mi líbí. Oh my gosh, a teďkon, to je jakoby, že jedeš furt od znova a ten quest se opakuje, ne, jestli se nepletu. Jumping race, to je zase něco jiného. Aha, ok. Tak to je nový, to mnoho nebylo, to já jsem měla vzít nějakého nevytrénovaného koně. Já jsem dneska na to takový expert. No nic, nevadí, protože Natka je jiný prasátko a už svoje koně netrénuje. Kudy, kudy tudy do Betléma, ej. Tudy, ok. Takže... no, a nevěřím nikomu, že bych chtěla dát staračku nebo tak a rozhodně ne lidem, co mi napíšou do komentářů nebo prostě tak. Teď mi připadá, že už nejezdí tak rychle, nebo jezdí? Možná jezdí. Jezdí. No jo, no, tak jsem jí hold podceňovala. Ano, promiň, beauty, už tě nikdy nebudu podceňovat, omlouvám se ti. Omlouvám se, holka, udělala jsem chybu. Tak. Tudum, ahoj Sabrino, máš hezkýho koně. Cing, cing. Tam ten kuň vypadá strašně zvláštně zazadu, jak běží. Myslím, že tohle by mělo být dokonce i všechno. A že teď už to budou jenom takový ty, jo, přesně ty modrý. Takže to už nebudeme dělat. O, kalhoty. Kalhotky, ukaž. Jasný, to je k tomu. Ok, vypadá to zvláštně, tak vesnický. Tak nicméně já vám moc děkuju, že jste dokoukali tohleto video. Omlouvám se, že bylo pozdě, ale prostě Natka je Natka. Doufám, že se vám to aspoň trošičku líbilo. Já se tady s vámi rozloučím a zatím. Yeah, choose. Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul.